There's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight. We are losing this fight. Oh, help our souls tonight. There's no one. Já vás zdravím, tady Morlox a je tady další věda ze StarCraftu. Je tady jedna speciální novinka a to od Seiden Glance fanouška, který vlastně vyrobil tenhle set Morlox Army se to jmenuje. Tady vidíte enchanty, asi zajímavý jsou hlavně boty, kde je vlastně Frostwalker a Featherfalling. Frostwalker, že když běháte po vodě, tak vám to prostě zamrzá pod nohama ta voda. Je to docela super, je to teda v takový šedohnědý barvě a tohle vlastně tenhle kit budete moct získat formou mých soutěží a jeden kit můžete získat vlastně rovnou formou tohohle videa, protože když se kouknete do popisku, tak tam budou informace, jak získat tenhle první kit vlastně. Ten kit zatím jsem nikomu nedal, protože žádná soutěž ještě nebyla a ten kit má pouze Seiden a já. Takže bude soutěž o tenhle jeden kit. Byl bych rád, kdybyste tenhle kit nenapodobovali, protože by ty soutěže potom na mém streamu vlastně neměly vůbec žádnou hodnotu. Takže doufám, že tady ty vlastně kožený věci nebudete napodobovat a budete se to pokusit získat formou soutěží a těším se na ten jeden den, kdy prostě to bude mít třeba 20 lidí a sejdeme se tady těch 20 lidí na StarCraftu a prostě bude mít všichni to samý brnko a bude to hodně halus, uvidíme, jak to vyjde. Jinak v dnešním díle řekneme si, no dneska to bude takový povídací díl, možná něco trošičku skopeme, ale hlavně spíš budeme povídat o tomhle novém aquaparku, který vlastně velikostí není až tak moc velký, nevím, jestli to tam všechno nacpu, ale bude to prostě takový reálný aquapark, bude hodně velký teda na materiál, tudíž pokud máte nějaký stone bricky, nebo stone normální, nebo černý sklo, který tady bude, a taky kvarc, pokud máte kvarcový schody a tak podobně, tak mi potom se mě tady někde odchytněte na serveru, hoďte mi to do trade a budu moc rád, když tak zaplatím nějaký ty peníze i za ten materiál. Tak, co v dnešním teda díle? Budeme se teda povídat o tom, co vlastně plánuju s tímhle projektem, který jsem si dal za cíl splnit do jednoho měsíce, protože já ten Minecraft nějak moc nehraju a jsem zvědavý, jak to teda stihnu do toho jednoho měsíce. Tak. Začneme teda hlavním vchodem, tady bude tady, nebude žádný hlavní vchod z parcely, bude tady prostě warp podnet se do téhle místnosti, zatím tady máme jenom krafťák, to samozřejmě všechno se skope, bude podlaha a všechno možný. A tady vlastně se bude teda jednat o to, že ten aquapalác bude mít vlastně tři části. A na každou části budete muset koupit lístek, dejme tomu plácnu za 5000. A jedna část bude tady ta levá část, druhá část bude tady ta, třetí část bude tady ta velká. Tudíž, když si koupíte vlastně lístek do první části, tak budete moct být jenom tady v tom okruhu toho aquapaláce, popřípadě tady, kde bude potom nějaká jídelna, jídlo a tak podobně. A potom vlastně, když si koupíte všechny tři lístky, tak budete moct mít přístup do celého areálu, kde si koupí třeba druhý lístek, tak bude mít jenom do téhle části, plus vlastně ty jídelny. V té jídelně bude jídlo asi jenom za nějaký $1 třeba, protože jste si vlastně koupili lístek a v té ceně třeba bude nějaký to jídlo, OK? Tak, součástí vlastně tady toho komplexu bude potom hotel, který vlastně vás naportuje na jinou rezidenci, kde právě ten hotel je, kde si budete moct třeba objednat nějaký ten pokoj. Tak, začneme teda s prohlídkou tohodle. Nic tady není, ale já už to mám vymyšlený a doufám, že to tak dodržím. Tady teda hlavní místnost. Zde bude nějaký takový brouzdaliště, prostě umělá pláž udělaná, jeden malý bazén, popřípadě nějaký lehátka, nebo takhle, prostě udělaná pláž, já se vždycky vymáčknu v tomhle videu, tak to bude vlastně první část, taková pohodová, chill out zóna to bude, tady teda bude někde jídelna,
Tady budou potom pokladny a vlastně jednotlivý vstupy. Jednotlivý vstupy budou tak, že si prostě nezaletíte, třeba do první části si nezaletíte nebo takhle. Ty vchody do těch jednotlivých částí budou prostě odděleny tak, aby nikdo třeba z druhé části nemohl přeletět vnitřkem prostě do té první části. Tak a taky to bude udělané tak, že vlastně ty parcely, můžete někoho kiknout z té parcely, takže pokud někdo tady vlastně bude prostě bez lístku v první zóně, nebo tady bude běhat prostě bez lístku v celém akvaparku, tak bude normálně z té rezidence vyhozený a potom se dovnitř nedostane. Tak, tady ta druhá část, tady bude velký bazén, kde prostě bude velký bazén, nevím, co tomu mám dál říct. Zde vlastně všechny ty vlastně části budou propojený takovým, jestli znáte z Prahy, takovej, tam mají vždycky, já nevím jak to říct, takovou silnici plnou vody prostě, jo, a propojuje všechny ty části toho akvapaláce. Tak to bude něco podobného i tady. Tady vlastně ještě, když budu pokračovat v druhé části, tak tady bude divoká řeka, která bude buď pro loďky nebo pro normální takhle chůzy po zemi. A ta divoká řeka vlastně bude tady do třetí části zasahovat. Zde bude největší bazén, tady budou skokánky, bude tady úplně všechno možný, na co si vzpomenete. Tak, samozřejmě já si načetnu ten velký bazén. Máme tady i na to krásnou rychlou lopatu. Uvidíme teda, jak to uděláme, ale aby jsme měli nějaký rozměry stejný. Takže 4 a 4, takže tady, ne, tady, 3, 4, 4, takže tady, jo, 3, 4, 3, takže tady až, tady nás to tady takhle zadělám takhle, tak a máme 3, 4, takže tady vlastně bude velký bazén, s různýma skokánkama, podvodníma nějakýma prostě atrakcema, a uvidíme, jak to teda vyjde. Tady zase musíme 4, 4 a tady je to 3, 4. A na materiál to bude hodně náročný. Já to teda z peněz utáhnu, to zase není takový problém to utáhnout z peněz. Pokud máte přebytek materiálu typu Stonebrick, kvarc, černý skla, tak mi to potom tady na serveru tak dejte nebo prodejte. To záleží na vás, já to když tak od vás odkoupím, není problém. Tak. Samozřejmě odkoupit, protože jsem si rovnou koupil v shopu, ale pokud máte ten přebytečný materiál, chcete mi ho dát na tuhle stavbu, tak mi to potom, když já tady hoďte do tradu. Tak. Tohle vlastně jinak budeme dodělávat i na tom 24 hodinovým streamu, který bude vlastně 1.4. Kdo neví, kdy bude přesně, tak si zadněte pozvánku na mém YouTube kanále. Je tam pozvánka i program konkrétně. Tak, zatím teda domlouvám i, co se týče toho 24 hodinového streamu, tak domlouvám, jestli mi neposkytne StarCraft nějaký VIPčka pro vás nebo takhle, aby to bylo zajímavější a přišlo víc lidí. Po případě, kdyby mi to StarCraft sám nezdílel, to by to bylo fakt super. Myslím, že by přišlo i třeba těch 150 lidí určitě. Tak, ten bazén opravdu je obrovský, protože tady vlastně to bude ta největší část s největším bazénem a myslím si, že to bude hodně future bazén, protože tady jsou tam nějaký vychytávky, budete si moct koupit i dýchání pod vodou, tady máme nějaký bug, když to vlastně rychle kopete, tak se tady může vytvořit nějaký bug a budete si tady ještě moct teda koupit nějaký to dýchání pod vodou, bude tady potápěcí studna, která nebude moc velká, protože tady vlastně když kopnete párkrát pod sebe, tak vlastně on je to hluboký, aha, on je to fakt do jedničky, teda do jedenáctky, protože oni ty parcely docela končí brzo, aha, toto jsem velmi potěšen, to fakt jde až do bedroku, já jsem právě myslel, že ty parcely jsou prostě udělané jenom do nějaký ty výšky, ale očividně ne. Tak to je paráda, tak dokonce bude i tady potápěcká studna, kterou jsem tady neplánoval, protože jsem prostě věděl z jiných serverů, že vlastně ty ploty končí asi 3 bloky potom a potom je void. Tady teda to je asi do 11, což je super. A bude teda tady i nějaká potápěcí
potápěcí kolona. A když to teď vím, že to nekončí tři bloky pod tím a není tam void, tak s tím plánuju velký věci a budete se na to moc dívat se mnou, protože to budu dělat třeba na streamu, nebo tady formou teda videí. Dneska je to teda hodně zmatený video, protože než já se prostě vymáčknu a nemám to teda v hlavě úplně tak promyšlený, jak bych tady mluvil normálně z patra, teda teď mluvím z patra a já bych mluvil prostě úplně klasicky. Vychází sluníčko krásně tady na našich parcelách a jinak, co se týče je toho, jestli vy budete moct pomoct, tak uvítám pomoc materiálovou, ok, ne asi, že vám to tady povolím, budete mi s ním asi jako pomáhat. Já to chci spíš jako zapojit do těch let's playů, protože kdybyste mi s ním pomáhali, to mám hotový i hned, dá se říct, za týden třeba. A takhle to prostě rozdělím do nějakých let's playů a budu mít prostě co dělat. Tak. Máme teda hotový hlavní bazén, který není úplně až tak obrovský, ale my to tady ještě vlastně můžeme potom rozšířit. Zde bude ten vchod asi do toho podvodního sídla, to ještě nějak uděláme. Hlavně to všechno zatopit, to bude hodně, hodně těžký, protože zatopit takovouhle plochu, musíte si vlastně tu plochu rozdělit. Jo, třeba takhle, napřed zatopíte tuhle plochu, jo. Potom tady tu plochu a potom to jenom spojíte, máte zatopeno. Což bude hodně složitý, uvidíme, jak nám to vyjde. Tak, to by teda bylo všechno z dnešního krátkého let's play. Já jsem vám chtěl jenom hlavně představit novinky ohledně tohohle kitu a taky ohledně toho, co vlastně v následujících pár dílech, tuším tak 5 dílů by to mohlo být, kdy tady budeme tvořit vlastně ten aquapark. Vždycky si ukážeme, pokud s tím budu pracovat na streamu, tak si vždycky ukážeme nějaký novinky, ale spíš počítejte, že to bude v let's playích, protože na streamech mi posíláte hodněkrát trade a takhle odpovídám na komentáře a moc toho tady neudělám, takže spíš počítejte, že to budu dělat hlavně z let's playích. To by teda bylo všechno, mějte se krásně a u dalšího videa zatím, ahoj!